Tomáš Klus, Jiří Kučerovský, páni, vítajte u nás celé ráne. Dobré ráno, poďme takto z druhej strany. Rozmýšľam, že kadiaľ to bude najelegantnejšie. Dobré teleráno. Takže to bola absolútna československá premiéra pesničky, ktorú vlastne ešte nikto nemal možnosť vidieť a počuť. No, prakticky vlastně vůbec. No. My jsme to zahráli pár lidem, pár kamarádům a potom pár novinářům, protože my jsme měli tiskovou konferenci, jo? My jsme uspořádali vlastně tiskovou konferenci, tlačová konference. Tisková tlačka. Takže tam jsme to poprvé zahráli, ale to nebyli civilové, jo? To nebyli civilní lidé. Takže to se vlastně nepočítá. To se nepočítá, dobré, ale aké boli ohlasy? No to nevíme ještě, to bylo před chvilkou, takže vůbec nevíme, jestli je ta písnička dobrá nebo špatná vlastně. Ale zrejme tým najlepším ukazovateľom sú potom normálni civilní ľudia. Přesně tým tak. nepovažujem tých, ktorým ste to hrali za nenormálnych, ale predsa len tá iná odozva a spätná väzba je potom na koncertoch, nie? Přesně tak. To je pravda. Vy jste to vzala úplně jako z úst. Teďkom. Lépe se to vystihnout snad ani. Já jenom takhle kývám hlavou a říkám ano. No a to si máte možnosť overiť vlastne aj na bratislavskom koncerte, ktorý chystáte koncom apríla však. Ano. Na pasienku. Športová hala Pasienky. No. Ano, poznáme, vieme, 23. apríla tam budete koncertovať. No to je pravda, no. A vraj to bude také iné trošku, také vynovené, vylepšené a trošku dlhšie. Je to pravda? Jo. No počula som, to musíte vedieť. O to ty se nestarej. Já nic nevím, já vždycky někam přijedu. My totiž teďkom jedeme turné Přejutí, ona i tato píseň se jmenuje Přejutí a chceme vlastně šířit okolo sebe takovou tu myšlenku toho, že v momentě, kdy to štěstí sdílíte s ostatníma lidma a přejete jim to samé, co sobě, tak vlastně ono pak jako hmatatelně je taky jako spatřitelné daleko líp. A ono to funguje mnohdy. A ono to funguje, no. Stačí to vyzkoušet a ono se to začne tak jako vracet zajímavě. A s tímhletím principem chceme právě pracovat na tom turné, že bychom rádi jako sdíleli to štěstí v tom smyslu, že budeme mít takový papírky, jo, a tam si různě budeme přát s lidma to přání různý. No ale na to sa sa chcem opýtať, kým sa budeme rozprávať o tvojej dcérke, ako sa jej darí a vyzeráš veľmi spokojne, tak prosím ťa povedz, či máš teraz pri sebe nejaký taký papierik, lebo ty vraj mávaš pri sebe papierik, na ktorom máš napísané svoje prianie a hovoríš ľuďom, že majú to nosiť so sebou a potom sa to splní. Máš teraz pri sebe nejaké takéto teraz mám prianie? tu kytaru právě. To je namiesto papierika. Teďkom jsem přišel s tou kytarou, no. To znamená, že zajtra budeme my vysielať s gitarami, lebo to si praje Tomáš a nám to dopraje, takže zajtra my zase gitary dáme. To by bylo hodně pěkný, ale... Ale Tomáš... Zase neposlouchám. Jo. Tomáš, my sme si ale nepotýkali, bude sa nám lepšie komunikovať, keď si budeme týkať. Čau, ja som Tak Kveta. já to mám splněný. Ahoj, čau. Děkuju, ahoj, já jsem Tomáš. Vyzeráš veľmi spokojne, veľmi opálene. 3 mesiace v Dominikánskej republike, ako bolo? 2,25 jsme tam byli, 2,5. A bylo tam skvěle. Ono tam totiž jako je to slunce furt, takže člověk nemá pak tendenci propadat nějakým depresím. Potreboval si sa dobiť energiu? To spíš ne, spíš jsem potřeboval jako získat nějaký nadhled, respektive odhled od toho mikrosvěta, který člověk jako žije tady. A to z té dálky jako vždycky jde líp vidět na ty takzvané problémy, jo? A zjistí pak člověk, že vlastně jako nemá žádný. Ale u teba je to už taká tradícia, nie? To už koľkýkrát si tam bol s rodinkou? Po třetí jsme tam byli. No po čtvrtý už doufám pojedeme jinam, protože už to ten závěr, ten týden už poslední už byl takový, že jsme se fakt jako těšili hodně domů. No tebe to prospelo, veď napísal si tam pesničky na celý nový album, ktorý by údajne mal vyjsť už niekedy pred letom, ale ako to znašla tvoja dcerka, ako Jozefinka, veď tá bude mať teraz ešte len 2 roky, ak sa nemýlim. Přesně tak, ta bude mít v květnu 2 roky a je ví, tam máte. Áno. No tak, no jo, ona je krásná po mamince. A je to bezvadný, no já jenom čumím na to, jak jako ten život je, jak bují a co všechno jsem jako cestou k sobě dnes zapomněl. Krásna po maminke, čo zdedila po ocinovi. No. Taký ten cit pre hudbu, pre melódiu. No ona je to právě tam, dobře tančí spíš, což nevím, jako jestli zrovna ode mě. A ty taky dobře tam. Jo, Jirko, dobře. já ti mám rád. Hej, ukáž niečo. Nejakú čaču alebo Já tě čo. nesnáším. Ne, to jsou právě, to je na to turné, na ten koncert, jo, když přijdete, tak tam samozřejmě Tak tam bude Tomáš tančit? A nejenom Tomáš, tam Jirka má Já tančím také velký. Kristové okénko právě v rámci koncertu. Také spoločné choreografie, ako také tie chlapčenské skupiny, Backstreet Boys a tak. No, já si myslím, že ten trend zase znova přichází a že proti tomu nic nemůžeme namítat, pouze jít s dobou. Jako. Tak to bude zaujímavé. A inak vraj to má byť taký protivojnový album, čo znie trošku tak drsne. No, protože jako v té válce už jsme, jo. A já bych chtěl udělat všechno, co můžu udělat pro to, abychom v té válce nebyli, jo. Byli co nejmíň. No, protože jako historie se znova opakuje, my
se na ní koukáme, říkáme ano, je to stejné, jako to bylo a stejně neděláme nic pro to, aby to tak nebylo. Jo. Takže proto si myslím, že i přišlo to CDčko, nebo teda to album Ze mě vypadly takhle ty písničky, které říkají neblázněme lidi, jako není nám tady náhodou jako dobře, to skutečně jsme jako krátce koukali na všechny ty dokumenty a válečný filmy a říkali jsme, ježiš, to je hrůza, ale stejně tam zase budeme vysílat ty lidi, co ty lidi tam budeme vysílat, my tam budeme chodit. Počkaj, ty si veľmi pozitívny človek, je to až neuveriteľné, ale ako to robíš? Lebo podľa mňa takto sa nedá fungovať 24 hodín denne, proste roky, že človek je nastavený na to, že iba pozitívne a šťastne myslíš, veď občas človek aj príde nejaká tá negatívna myšlienka a je naštvaný na všetko. Však no, ale to je tá myšlenka, že jo? To jako ti nevadí, že jako máš tu negativní myšlenku, ale to, co s ní uděláš ty, potom to, jak ji jako rozvineš, jakým směrem, to je jenom na tobě. A to, že ta myšlenka má jako negativní základ, tak ty máš ten obrovský dar, ty svobodný vůle, jo? Že ji přetavíš tu pozitivnu, protože já neberu to, že by chodili mi nějaký problémy do cesty, všechno je to jako ponaučení. Já jsem tady bych poznával život, sebe v různých situacích. Jiří, ale ty nemáš niekedy také negatívne myšlienky, lebo Jiří má sám svoju skupinu, kde je frontmanom a teraz, vieš, keď prídeš s Tomášom kamkoľvek, tak on je stredobodom pozornosti a ty pritom, keď máš svoju vlastnú skupinu, tak možno máš niekedy také negatívne myšlienky, nie? Že si úzadí. No, to je těžký, jako chápu, že mě spousta lidí třeba nemusí věřit, že ne, ale já třeba teďka jsem moc ani neposlouchal, co si tady povídáte. A kde si, prosím tě? To jsem si myslel třeba na svou skupinu, nebo tak něco, víš, jako, že mě to jako nevadí, tohleto, to je v pohodě, to je v pořádku úplně. My sme dostali niekoľko diváckých otázok, sú veľmi zaujímavé, Natálka je s nimi pripravená, tak aby nemali pocit diváci, že sú o niečo ukrátení, pretože aj oni sa chceli s vami porozprávať, tak poďme na ne. Diváčka Katka by sa chcela Tomáša opýtať, prečo nechal šport 5 boj, keďže v ňom bol veľmi úspešný. No a diváčka Saša sa pýta, čo hovorí na to, že o ňom napísali knihu, o ktorej netušil. Aha. Takže k první otázce a děkuji za otázky. 5 boj. No já jsem nějak jako v sobě cítil už, že už stačilo. Jo, že už nepotřebuji nic jako dalšího v tomhletom sektoru svého života poznávat. Ale športuješ? Také pro prečistenie hlavy mnohí ľudia pritom zabúdajú. Jako cvičím si, protahuju se. To je tak jako jediný, co dělám, ale jako na nějaký jako velký sportování nemám moc čas ani náladu. A už vůbec ne jako na vrcholové sportování. V tom jsem jako naopak uviděl takový jako protipol a jeden ze symbolů toho, že ta doba a ta společnost na tom není moc dobře. Jo. Soutěživost není dobrá pro lidi. Prináša závisť. No právě a má tendenci v lidech jako probouzet takový ten pocit toho, že by měli být víc a lepší, ale tam je právě ta pohoda a to kouzlo toho života tady je to, že člověk je v pořádku tak, jak je, že nemá nic měnit. No a ta druhá otázka, stran knihy, tak to mě naštvalo, jo, to byla ta negativní myšlenka, co přišla, že člověk vlastně jako vydá o tobě knížku a to by ani tak nevadilo, ale ono na tom třeba jako vadí trošku to, že tam jsou lži, jo, že tam třeba jako moje máma je označený člověk, který není moje máma, jo, že tam jsou spoustu jiných zavádějících informací a to mě neuráží, spíš jako mrzí a zklamává v tom, že jako nějaká profesionalita na tomhletom poli, protože miluji knihy a že ta zodpovědnost člověku, který jako teda má tu možnost ty knihy dělat, není. Takže to mě spíš tak jako zklamalo. Já už jako naštvaný vlastně nebejvám. Je to zajímavé s tou knížkou, protože potom při pátrání, protože samozřejmě člověk si řekne, co to pro boha je a začne se pídit potom, kdo to je, kdo to napsal, proč to vzniklo. A ten člověk si očividně vydělává tím, že jakmile se někdo stane nějakou známou osobností, tak on o něm napíše tady tu knihu, že Tomáš nebyl jediný, o kom tenhle ten člověk napsal. Bezvědomí. Má to tak jako vychytané právně, že se mu nic nemůže stát, že vlastně sprosťárny tam nepíše, takže ono to vyjde, prodává to kupuje a napsal asi o 5 lidech, prostě o sportovcích, o umělcích, takhle vydává jejich životopis. Ty to poznáš velmi dobré za ty roky. Já si počkám ještě pár let, až to já už to mám teď, já to katalogizuju, já už to mám sepsaný, já ještě počkám, až to. Asi najhoršia je taká tá bezmocnosť, nie? Že niekto, a teraz nenarážam len na tú knihu, ale častokrát aj novinári napíšu niečo, čo nie je pravda. A teraz ako, čo s tým, hej? Lebo mnohí ľudia to, čo vidia napísané, tomu uveria, tak ako to vyvrátiť, ako to zvrátiť, čo s tým ďalej? No, já si myslím, že s tím se jako nějaký boj,
neexistuje, není jako cestou proti tomu, jo. Protože v momentě, kdy člověk něco se snaží potlačit... Nežaloval toho člověka? Ne, co bych tím jako dokázal. Kdyby věděl, že je žalovatelné, že by se na něm dalo něco vysoudit, tak by to nepsal, nevydával. On už to má vymyšlené. Já jsem to odpustil. No, ale víš, ako sa hovorí, všetko sa človeku vráti. No teď právě to je ono, takže já z toho důvodu žádnou agresi vůči němu jako nevysílám. No. Chlapci, zostaňte s nami, pretože taký pokoj z vás je dobrá nálada. Ponúknite sa navyše. Aťka priniesla recepty priamo z Paríža, možno aj po francúzsky. To je z Paríža, to je akože stará ríže. Nie, to je úplne načerstvo urobené. Keď už bol spomínaný koncert, ktorý bude Tomáša Klusa 23. apríla, to znamená presne o mesiac, tak máme tu zároveň 2 lístky na tento koncert. No Natálka. Kuliskom ešte pribalíme CDčko Tomáša Klusa Pro mne na mne, no a vyhráva ich Simona Šimkovičová zo Šale a Rudolf Mauris Komárna. Blahoželáme. Blahoželáme, že aj chalani tam prídu, teraz práve povedali. My tam na koncerte ja prídu. Že prídete. Jo. Myslím, že je to lepší. Dobre, chlapci, nech sa páči, oslavte si život, ochutnajte, potom nám poviete, respektíve poviete našej cukrárke Aťke, ako to chutilo.